Prokurátor Gerd Hofer pěkně zahájil důkazy o vykořistění Holandska. Vpadnuvše proti všem zásadám mezinárodního práva do Holandska, usadili se Němci v zemi přebohatě opatřené nejrozličnějšími druhy blahobytu. V zemi, jejíž obyvatelé byli nejlépe živeni v celé Evropě a která, vzhledem k počtu obyvatel, byla z nejbohatších zemí na světě. Holandská zásoba zlata byla vyšší než částka, které dosáhlo oběživo. Za 4 roky, v době, kdy spojenci osvobodili Holandsko, nalezli obyvatelstvo postižené skutečným hladomorem a zemi, nehledíme-li na škody, způsobené válečnými operacemi, téměř zcela v troskách z německého vykořisťování. Však tam také přišel přímo z Polska muž zvláště kvalifikovaný, kterému se nechtělo vyměnit německé poslání na východě za funkci na západě. Zeiss Inquart, brýlatý, růžolící. A měl program. Jen několik vět z tohoto tajného programu datovaného 29. května až 19. června. Bylo nutno sáhnout k mnohému hospodářskému a také policejnímu opatření, aby spotřeba obyvatelstva byla omezena, aby zásoby byly dány k dispozici říši. Dříve však, než se tak stalo, bylo nutno dohlédnout, aby ona opatření nesla podpisy Holanďanů, aby vypadala jako docela dobrovolné činy. Nade všechno se těší Zeiss Inquart z toho, že se podařilo přimět prezidenta Holandské banky k podpisu úmluvy, podle níž Holandská banka je povinna bez omezení přijímat německé marky a německá holandské. Kontrola je v rukou německé říšské banky. Toto opatření převyšuje všechno, co se dosud podařilo na hospodářském poli se sousedními státy, dokonce i s protektorátem. Vzhledem k důležitosti této úmluvy, která přímo zasahuje neodvislost holandského státu, je třeba říci, že tohoto nádherného výsledku bylo dosaženo tak, že prezident banky Tripp, známý velmi dobře ve finančních a bankovních kruzích na východě, podepsal svobodně smlouvu. Slovo svobodně si dal do uvozovek sám Inquart. Čísla o Holandsku jsou vysoká. Všeho, čemu se kde Němci naučili, použili v Holandsku. V některých věcech dokonce dokázali více než v protektorátě. Budeme však citovat jen jedno číslo. Z 3000 kalorií denně snížila se výživa obyvatelstva srázem na 1800 kalorií, až v dubnu 1945 klesla na 400 kalorií denně.